Ruku líbám dámy, poklona pánové, vítejte v Ušáku. Pohodlně se usaďte, protože právě začínáme. Z X Games, což byl takový vrchol náš, se to dostává na olympiádu. Nejdřív si říkáte olympiáda, protože jste přesně pankáč, co jako tady to je nějaký moc systémový. A pak si říkáte olympiáda. Já nejsem ten, co právě ty věci tlačí, jo. Takže já čekám na životní příležitosti a když přijdou, tak se jich vlastně zhostuji. Máme před sebou další díl Ušáku a ani dnešek nebude výjimkou. Tedy začínáme domácím úkolem krátkým videem z ruky hosta, který si za chviličku do Ušáku sedne. Tak během času covidového jsem na chalupě. A vlastně to tak pěkně vyšlo, že to je asi i jedna z nejposlednějších a největších mých zábav. Trávit čas venku, zároveň tak trochu ve svým domácím prostředí. A tady můžu si vesele tvořit. Občas jedu do Prahy odkomentovat F-ku a nebo samozřejmě na nějakou schůzku a střídám bydlení tady na chalupě s Prahou. Děti se tady mají božsky, koukejte. Obrovská bublina, nějaký bažině, takže ty to tady zkoumají neustále. Já tady trávím čas se svýma sochama, který zároveň mi to tady slouží totiž trošku jako sklad, ať už věcí nebo materiálů. Třeba tady, nebo tady, nebo tady. Nebo tady velká a tak dále. A vlastně se mám skvěle. Můj dnešní host Jakub Flejšar, dobrý den. Dobrý den. Muž, řekl bych, renesančního rozměru. Sport a kultura tohle zvládá velmi dobře, však se k tomu dostaneme. Ale musím se zeptat hned na úvod, protože ve veřejnosti jste pořád známý jako jeden z trenérů Evy Samkové v minulých letech. Velká radost z toho, když Eva se zase postavila na ten nejvyšší stupínek ve světovém poháru? Jo, asi ne z toho nejvyššího stupínku, ale tak nějak celkově velká radost, protože jí to šlo a protože je poznat, že si věřila a že vlastně, ač to nepůsobilo úplně tak, tak si myslím, že si proto šla celou sezónu, takže super. Řekne si člověk, je to hezký, trošku se na tom přece jenom podílím, nebo podílel jsem se velmi výrazně, dneska už to tak dojíždí tenhle ten dojem. Zkrátka takový ten pocit, ano, já na to mám taky svoji zásluhu, projde to člověku hlavou? Já vlastně nevím, asi jo, já to asi pořád beru částečně jako svoji zásluhu, ale mně to asi jedno, já jsem nad tím takhle nikdy nepřemýšlel, mě to prostě bavilo ve své době, teď mě baví se na to koukat v klidu pořád a užít si to, že se závodí, ale že bych to měl nějak jako příliš mnoho emocí nebo něčeho takového, nebo si jako pak šel do hospody a vykládal kamarádu, ačkoliv to dělám teda, ale nemyslím to tak, nakolik jsem na to měl zásluhu nebo ne, to asi takhle není. Mě to prostě baví a jsem rád, že člověk, který je strašně fajn a který si prošel jako ups and downs životníma, tak že mu to jde a to mě asi takhle nesobecky ku podivu těší. Ale vy jste to měl taky up and down, jak říkáte, když jste sám závodil, účastník mistrovství světa, ale taky jste se párkrát pěkně rozbil, jak jsem si tak přečetl, dokonce bez sleziny? Jo, nemám to. Nebudu to tady ukazovat, ale nemám slezinu. No. A to je vyložený následek nějaké kolize? Ne kolize, to je hlouposti, jak to tak bývá u těch zranění. Takže mojí blbosti a špatného sněhu, kdybych se chtěl vymlouvat na nějaké věci a tak. A jenom pádu vlastně při tréninku. Vy jste díky tomu, že jste dobře znal ten závodní snowboard cross, tak jste se stal trenérem, který může hodnotit tak trošku, jak to vypadalo třeba před 10 lety a jak to vypadá dneska. A řekl bych, že ty dva světy jsou skoro neporovnatelný. No, úplně neporovnatelný. Vlastně s olympiádou začala přicházet i taková ta profesionalita k tomu.
vytrácet se taková ta spontaneita, ačkoliv pořád tom snowboard crossu vlastně je, ale je jí tam mnohem míň a taková ta punkovost toho sportu a přicházet profesionalita je zajímavý na té vlastně mezi těma dvěma předělema bejt a proto jsem tam asi vydržel takhle dlouho, že mě zajímalo, jako kam se to dostane, jakým způsobem najednou ty cíle se vám vlastně zvýšejí, protože z X Games, což byl takový vrchol náš, se to dostává na olympiádu, nejdřív si říkáte olympiáda, protože jste přesně pankáč, co jako tady to je nějaký moc systémový a pak si říkáte olympiáda. A tak to řešíte tak nějak, nebo ten předěl mezi těma dvěma úrovněma je takový postupný a vy žijete vlastně v obou těch světech. Ten první má něco do sebe a ten druhý má něco do sebe, no. Myslím, že jste zasadil s kolegy tedy dobré semě, protože dneska má Česká republika i juniorskou světovou šampionku. A říkám si, jestli zrovna tahle slečna s vámi nejezdila na ty kempy, když vy jste dělal mládež. No, říkáte si to naprosto správně, teď to tady vyznívá ještě, že bych na to měl nějakou zásluhu. Já jsem opravdu se takový dítě štěstěný, jo. Takže jsem se narodil do skvělý rodiny, která mi pomáhala, ať už umělecky nebo jakkoliv, a dala mi totální svobodu v tom, co chci dělat, jak to chci dělat, jestli vůbec chci něco dělat. Pak jsem se úplnou náhodou zase dopachtil k tomu snowboardování, protože se to stalo prostě takovým tou srdcovkou, takovým tím sportem, který zbožňujete a pro který byste udělali cokoliv. A zase potkal jsem Marka Jelínka, teď trenéra Evky hlavního, naprostý génius na pohyb, rozebrali jsme všechny ty pohyby, které se při snowboard crossu dělají, měřili jsme to v takových trojrozměrných krychlích, pomáhali k tomu kluci z fakulty, s kterýma Marek studoval, nebo jeho profesoři a takový. A ten sport, který byl do té doby dělaný tak jako na pocit a že si jezdíte, byl rozebraný jako do detailů. Což, z čehož plynulo to, že se najednou jako vystoupaly hvězdy, jako je Michael Novotný, tenkrát vítěz světového poháru, naprosto překvapivě, tyjo, a pak už vlastně taková stálice. A FK, která je důsledkem toho, že vlastně začali přicházet mladí a o ty se musel někdo starat. No. A já, protože jsem už neměl slezinu a navíc prostě jsem nikdy nebyl takový ten vyložený dříč, co by tomu všechno obětoval. Asi ani nebyla ta doba a já jsem byl fakt víc pankáč takový. Tak jsem se začal, ale chtěl jsem na těch horách být, tak jsem se začal starat o tu FK. No. FK, víme, kam to dospělo. Zase bych tam spíš v tom sportovním hledisku dával zásluhu Markovi a mě, já jsem takový ten přidržtaška, co tam tak jako všechno objel a co se s ní hodně bavil. Takže vlastně takový to nastavení jako v hlavě bych klidně řekl, že částečně může být i mou zásluhou. No a následně teda jsme na, nebo my už jsme to dělali předtím, než FK byla úplná hvězda, ale jsme začali dělat ty snowboardové kempy, na který potom, co se FK hvězdou stala, začalo jezdit víc a víc dětí. A jednou z nich byla i tady Sára, která teď předevčírem nebo kdy vyhrála juniorský mistrovství světa. A v týmech teď byli ještě s Brunem Tatarkem, dalším klukem, který začal jezdit na kempy, tak byli třetí. No. Takže je to zásluha vlastně toho, že jsme vymysleli, jakým způsobem v současné době dostat děti k tomu sportu, což opět jsem nevymyslel já, ale bylo to takový kolektivní, k tomu, že najednou je tam další juniorský trenér Petr Knap a, no a takový ten vrchol je prostě Marek, no, který to tak nějak celý vymyslel. I když jsem se ptal o okolí Evy a Evy samotné a pak jsem si přečetl nějaké rozhovory z dřívějška, tak z toho vychází, že vy jste nebyl ten, který chtěl vyloženě nařizovat, který chtěl být tím šéfem, tohle budeš dělat a takhle to bude vypadat, protože já jsem ti to určil. Že vy jste nechával hodně volna. A já si říkám, jestli to vůbec ve světě profesionálního sportu jde, protože já to znám z fotbalu, z basketu. No tam by se vám ta kabina rozběhla do všech světových stran. No tak to je kolektivní sport, to je asi jedna věc a jiná, ale a asi to mám od dětství, prostě stejně tak jako rodiče nechali mě, já rád nechávám lidi, protože přeci jim nebudu zasahovat do jejich světa. To buď chtějí, anebo nechtějí, buď se zajímají, nebo se nezajímají. A já můžu ovlivňovat to, že pokud se zajímají, tak jim tu cestu ukazovat. A takový ty zaběhlý prostě pravidla, které jsou ať už ve školství, ať už takhle ve sportu a podobně, takový ty trenérský dřiny a vlastně nějakým způsobem jenom přejímání toho, co bylo předtím,
Tak, protože to je snowboarding, tak jsem si, a já nikdy jsem to nestudoval navíc, takže nejsem ovlivněný tím systémem. Tak jsem nemusel, no. A vlastně naštěstí jsem měl takový reprezentanty nebo takový lidi na těch snowboardech, který se uměli rozhodovat, nebo FK, se uměli rozhodovat správně a vždycky si zvolila tu cestu, která byla lepší. Samozřejmě, že když to správně podáte, tak oni si tu lepší cestu jako vyberou, ale musíte k tomu nasměrovat správně. No. Já si myslím, že v tomhle tom, o čem teď mluvíte, má velkou roli právě to umělecké cítění, nebo umělecký svět Anzich, protože tam se teda ale už vůbec nedá nařizovat. Že? No, tam se dokonce nesmí nařizovat a jakýkoliv nařizování je kontraproduktivní, ale já si myslím, že to tak je i v životě a že jenom prostě ta společnost ještě není nastavená do takové té totální svobody, protože by samozřejmě z toho vznikalo jako plno potíží, ale jo, nevím, jestli to jde nazvat svobodou přímo jako takovou, ale taková, jak to říct, takovej druh jako zodpovědný svobody, no, takový tý, neufetuju se k smrti, že jo, ale budu dělat, co se mi líbí ve chvíli, kdy mám pocit, že už to stačilo, tak to stačilo, ale ten pocit musí být vykoupený tou zodpovědností ještě tak, že vlastně se budete, že se kousnete, když je to potřeba, no. Dědeček, významný grafik, já jsem si hledal jeho díla a říkal jsem si, že jsem vůbec netušil, kolik třeba filmových plakátů udělal. A do dneška některé z nich v té hlavě zůstaly. A maminka, ta zůstala u módy, a její partner, zase český malíř, a tak si říkám, vy jste vlastně neměl úniku před tím kumštem. Asi ne, no. Asi jsem se vážně narodil tam, kam jsem potřeboval, ale táta je doktor třeba, takže tam vlastně jako ten svět byl trošku jiný a asi ten výběr byl a jenom se mě to nějak tak životně nasměrovalo. A vlastně k něčemu zase úplně jinému. Děda byl grafik, máma je módní návrhářka, nevlastní táta malíř, úžasný malíř, teda oni jsou všichni, děda měl krásnou pikasovskou ruku a úplně takovou jemnou, lehkou kresbu, tyjo, a no, nádherný písmo. No a já jsem, abych se asi vymanil zase z toho trošku, jak jsem si zvolil tu sochařinu jako materiálově, zase zajímavou záležitost. No. Ale je to trošku jiná sochařina, než si představí většina lidí, protože ti mají představu toho frajera v monterkách, zaprášenýho, jak tou zbíječkou nebo kladivem a dlátem vytváří tu velikou skulpturu. A vy na to jdete jinak. A musím říct, že i v tomhletom průniku je vidět, že jste se věnoval poměrně volnému sportu. Aspoň já to tak vidím. No to jsem musel, já bych se nemohl být utažený jako v krabičce, protože jsem ten typ, co z té krabičky rád vystupuje. No. To je prostě, systém je bolestivý, teď to všichni poznáváme tady při koronavirech, což si myslím, že je jeden z důvodů, proč koronaviry jsou, aby jsme si všimli, že ne, že ten systém není úplně geniální a když vám rozhoduje o tom, jestli budete nosit roušku nebo ne, někdo a ten člověk má vzdělání, teď myslím teda poslance typu ředitel kantýny nebo kdo ví kdo prostě, tak si uvědomíte, že ten systém asi není úplně funkční. Samozřejmě nic není úplně funkční, takže já ho nezatracuju, ale budu se účastnit ho pouze zase tak nějakým tím zodpovědným způsobem a s vlastním jako přemýšlením nad ním. Ta svoboda je i v té sochařině, kdy jsem takovej jiný, protože si všichni, když máme sochaře, tak si představíme tady Myslbeka nebo někoho, kdo je s tím kamenem. Já jsem pořád frajer, ale nejsem už frajer s bíječkou nebo s látkem, ale takový, co svařuje obrovský kusy želez a nebo dává dohromady dřevěný takový obrovský plastiky a vlastně to skládám, ty věci. Je to takový rozdílný druh sochařiny, než to ubírání z toho materiálu. No. A ještě vytváříte snowboardové tratě? Nebo už je to pase? To mě, tak letos se nic nedělo a už jsou zase kluci, který to dělají, který už, já neumím řídit rolbu, vlastně jsem vždycky seděl s nějakým rolbařem, takže teď na Dolní Moravě je Emil, náš bývalej závodník, taky účastník olympiády,
který tam ty tratě staví a samozřejmě, když budu požádat, nebo jsou místa, kde se jedu podívat a třeba řeknu, jo, tady by to mohlo být a pak se domluví někdo z nás tam půjde, protože to je sochařina, no. To je nádherná práce s tím, že vy jenom k tomu ještě přidáváte ten moment toho, že si musíte představit tu rychlost tam a samozřejmě ne vždy to vychází, ale vlastně musíte navrhnout něco, co je bezpečný, zároveň zábavný a hrajete si s tím materiálem, tak asi proto mě to baví a budu to dělat furt asi. Land art, to je vlastně to, o čem mluvíte, i co se týká těch snowboardových tratí. A vy jste, já teď použiju možná výraz, který se vám nebude líbit, diplomovaný land artista. Ne, ale pravda je, že diplomku jsem psal na land art, protože to je vrchol té sochařiny. Jo. To je věc, která... A opět to vystupuje z toho systému, kdy prodáváte umění, abyste se uživil, že jo? Ale tady prostě jako si přetváříte... A teď máte dva směry toho land artu, buď je to americký, kdy prostě jako totálně zboříte zem nějakým způsobem, nebo nalejete asfalt do Grand Canyonu a ten tam něco vytvoří a ta věc je jako zajímavá strašně. A nebo tak po Evropsku jako takový to jemnější, kdy součinnosti s tou přírodou a krajinou vlastně skládáte nebo měníte tu zem, nebo tu přírodu, nebo něco, že využíváte ji, ale ne násilně. A to je prostě něco jako úžasného. To je vlastně ten systém, kdy tu věc neprodáte, kdy to děláte jenom z nějakého jako vnitřního přesvědčení, z nějaké lásky k tomu nebo k vůbec ke změnám a k věcem a k tvoření. A takže jsem z toho diplomoval. No. Tak jsem si udělal takový svah za chalupou, jsem si přetvořil trošku. Když se dostanete ven z města do přírody, díváte se na ní tak stylem, jo, tady je hezky, to je fajn. A nebo už vám to třeba v hlavě trošku hraje, co by se s tím dalo udělat, co by třeba pasovalo na tuhle mítinu nebo do tohohle kopce? No, mám to takový napůl. Já jako přijdu, nadechnu se a když mám pocit, že tam je nějaký místo, který nějakým způsobem nehraje, tak a nebo si to dávám i jako za úkol si v té hlavě vlastně tam něco stvořit, jo? Že si tam něco představuju, co by tam mohlo být, protože každý prostor, který vidím, můžu následně využít jako při nějaký zakázce nebo při nějakým, jako když mě někdo poptá a přijdu na místo, a tak každý ten prostor se někde opakuje. Takže já si vlastně dávám jako takový samostatný domácí úkoly v hlavě, kdy si tam začnu něco stavět a určuju si měřítko a tak. Ale že by jsem jako měl tu potřebu to měnit, to ne. Ta příroda jako je pořád prostě geniální a netřeba. No. Já se vlastně s land artem potkávám velmi často, protože jsem zanícený golfista. Ne kvalitní, ovšem zanícený. A říkám si, že to je taky velká část toho, o čem tady mluvíme, protože příroda je svým způsobem nemožná přetvářená, ale dotvářená. A já jsem nadšený, když třeba v Sokolovském hnědouhelném revíru vznikne golfové hřiště, najednou je tam zeleno, vrátí se ptáci, zvířata, teče tam voda. A takových míst najdete po České republice hodně. Třeba tohle by vás nelákalo, kdyby přišla takováhle nabídka? To asi tomu nerozumím, takže to bych se měl hodně na pozoru, ale dávám na golfová hřiště ty své umění, zrovna tady v Hostivaři. Ale... To je to samé, vlastně, to je jak to tvoření těch tratí. Jo. Taky přeměňujete nějaké místo. Samozřejmě mám jiný vztah k tomu, když je to chráněná krajinná oblast a staví se tam golfové hřiště, anebo když je to takhle hnědouhelná, tyjo, pánev. Ale taky hrajete si s prostorem, hrajete si s materiálem, musíte to vymyslet tak, aby to fungovalo a celý vám to vlastně v té hlavě tak nějak výjíří a dovedu si představit, jako, jak to dělají, ale samozřejmě bych ho neuměl udělat dobře, protože tomu moc nerozumím. Když vás poslouchám, tak si říkám, že fakt si vás nedokážu úplně představit v ateliéru zavřená okna, zavřené dveře a úplně odhlučen od okolního světa. Tak my máme asi s Evkou taky to společný, že Bůh ví, jak nezbožňujeme jako davy lidí. A mě pan Kolíbal, taky známý český sochař, vyprávěl, on bydlí ve stejné ulici, 93 mu je snad, no úžasný pán, tak mě vyprávěl, jak už od určitýho věku už ta sochařina nejde tolik dělat, protože nemáte tolik síly a tak. Já jsem říkal, tak si pronajmete nějaký lidi, oni pro vás budou dělat. On říkal, no víte, jak to je prostě, lidi okolo vás, teď vás to vysává, teď to musíte řídit. A
No bylo úplně jasný, že je hrozně rád sám v tom ateliéru a tak si to jede po svým, protože ono i cizí jako přítomnost někoho vám tam vnáší nějaký jiný druh myšlenky nebo pocitu nebo něco takového a trošku vám to narušuje. No. Tak a já jsem zjistil, že vlastně po tom, co jsem to slyšel, teda, tak teď jsem si vzal příklad z někoho, jsem si uvědomil, že taky nemám rád lidi kolem sebe, když něco vytvářím. No. Moc se u toho komunikuje, tak vás to odvádí od nějakého napojení na něco. No, takže já jsem úplně spokojený, tam zavřený. A to je jeden z důvodů, proč jsem vlastně odcházel z toho snowboardingu, že už tam bylo na mě moc lidí a že já chci být sám. No. Vy vlastně máte svoje díla pořád před očima lidí. Taková permanentní výstava, když je umístíte venku do prostoru. Ale zeptám se, jestli chystáte nějakou takovou tu opravdovou výstavu, kde byste schromáždil víc artefaktů. Jo, chystám ji takhle v hlavě, zatím mě nikdo nic... Já nejsem ten, co právě ty věci tlačí, jo. Takže já čekám na životní příležitosti a když přijdou, tak se jich vlastně zhostuji. A takže mám už vymyšlenou takhle výstavu v Rudolfínu, mám už takhle vymyšlenou výstavu částečně teda tom, ve veletržáku a podobně. Prostě každý zajímavý prostor, tak mi to tam jede a já si to vymýšlím, protože to je jako součást těch úkolů. Takže nejsem nikým osloven, vždycky máme přes léto takový velký sochařský festival Sculpture Line, ten je vlastně tady po Praze a v jižních Čechách Umění ve městě, tak to je taková srdcovka, kde jsme to začali dělat s kamarádem a převzal to potom zahradní architekt Ferdinand Leffler a jeho ateliér a ty to produkují úplně jako úžasně. Takže tam jsou věci, které dávám, které jdou na místa, které znám, nebo které si vyberu. A na takové ty velké výstavy nějak nespěchám a ono to přijde, to jak s tím životem. Když nemáte jako přehnaný cíle, ale berete tu cestu, tak si myslím, že to všechno přijde. No. Já se tam teď zase možná úplně neodborně, ale když dáváte dohromady nějakou svoji skulpturu, nějakou sochu, a zasazujete ji do přírody. Musíte počítat dopředu s tím, že stromy porostou, keře porostou, že vlastně to místo není neměný, že ono se bude taky nějak vyvíjet. Asi jo, asi se s tím taky nějakým způsobem počítá, jenom já to většinou dávám už do míst, kde ty stromy jsou zrostlý. A nebo kde mě na to upozorní teda ten zahradní architekt, nebo kdo si mě vybere. Jo. Ale vy tam jedete s nějakým, počítáte s nějakým měřítkem a to, že ta příroda okolo se vyvíjí, tak ona se má vyvíjet i ta socha. Vlastně mám strašně rád ty věci, které se tam začnou rozpadat na těch místech, což samozřejmě málo kdo ocení jakožto kupec umění, který bere jako investici, ale máte i takový ty kupce, který to berou jako prostě nějakým způsobem takovou pocitovku, kterou tam chtějí mít, protože je to těžší vlastně. A tak beru já to umění, takže vlastně se k němu nějak zvlášť neupínám, ale když ho někde vidím, tak jsem z něj vlastně nadšenej a cítím z něj tu energii. A takhle já to mám i s těma sochama. Já hrozně rád dám do prostoru dřevěnou věc, která vím, že prostě tam vydrží 10-20 let třeba, když je to dubový, když sedí suchu, tak možná díl. A stárne a mění se a rozpadá se a každý ten moment toho je prostě neuvěřitelný. Když se podívejte na prostě schnilej kus tady, nevím, stromu nebo něco takového. To jsou prostě věci, které můžete objevovat, které jdete dokola. Teď vidíte, že tam jde udělá díra a my jsme zapomněli na to. Já teď koukám, protože jsme na chalupě, bydlím v době koronaviru. A ty děti, jak tohle objevují, jak se tam žďoubají v tom stromě a jak prostě okolo nosejí tu hlínu, která odteče, jak se v ní prostě brodějí, patlají všechno. A my jsme na to zapomněli, my jsme všichni takový moc jako přesně systémový, sterilní, takový, jaký nás chtějí. A já asi mám rád si přiznat, že jako jednou umřu a že se rozpadnu a mám rád, když to i to umění znázorňuje takhle. No. Teď jsme fotili něco pro galerii a přesně v té přírodě, právě u chalupy. A tak nějak se tam hrabu v zemi spíš a okopávám záhonky a těším se z té přírody, která teď vzkvétá a to jaro je krásný. Tak nějak tak nepracuju nějak přehnaně. Jel jsem jeden projekt pro Kostariku, jsem vymýšlel, to
třeba nějak dopadne. Obrovský projekt, a to bylo, tady jsem byl vlastně na meetingu kousek vedle, tak ten půjde asi 7 soch do mostu na takový velký obchodní dům teda, ale zajímavě pojatý a skvěle vlastně předělávaný architektama. No, mám toho dost, ale prostě se tak nějak lehce prokrastinuju a jedu něco jiného samozřejmě. No. Tak to já jsem rád, že jste si v tom relativně nabitém programu našel čas na návštěvu v Ušáku, která z mého pohledu byla velmi zajímavá. Takže vám popřeju hodně štěstí, co se týká profese, ať si tak ještě párkrát sjedete nějaký hezký kopce na Prchně. No, to bych rád, určitě. Mým dnešním hostem byl pan Jakub Fleischer. Já děkuju, bylo tady skvěle. Mějte se. A tohle je už úplně všechno pro dnešek. Jestli vás zajímá, kdo si do mého krásného křesla sedne příště, tak sledujte tento kanál i nadále, to je úplně ideální cesta. Také můžete mrknout na Facebook, eventuálně na Twitter a potkat se můžeme i na TV Seznam nebo na webu Seznam zprávy. Ale teď už je to fakt úplně všecko. Mějte se fajn.